Spolková loděnice přilákala stovky návštěvníků. Poprvé v historii má obec znak a vlajku. Stoletý veterán z Detroitu se líbil nejvíce. Chystají se oslavy 140. výročí povýšení na město. Město posílí kulturní nabídku na Starém náměstí. 9. ročník folkové loděnice se odehrál o víkendu na Sokolovském vodáckém tábořišti. Na pódiu se během 2 dnů představilo na 20 kapel a jednotlivců. Akce se uskutečnila podruhé v Sokolově, kam přesídlila z Karlových Varů. Jedním z důvodů byl právě vznik tábořiště, které město povolilo před 2 lety. Oficiální vodácké tábořiště v Sokolově, to je záležitost, která tady strašně chyběla, město ji strašně potřebuje, protože samozřejmě děláme všechno pro to, aby jsme turisty nalákali na ty změny, ty pozitivní změny města, a vodácké tábořiště nám k tomu určitě pomůže, protože řeka Ohře je nádherná a je hodně vyhledávaná. Tábořiště a folkový festival spolu úzce souvisí, protože společnost, která půjčuje potřeby pro vodáky, zároveň pořádá festivaly Folková Ohře a Folková Loděnice. Organizátoři si pochvalují kvalitní zázemí a spolupráci s městem. Tak jednoznačně pro nás je to lepší, protože jednak využíváme tady zázemí Loděnice a jak jsem dneska už i říkal, že tam jsme se snažili o záchranu Loděnice té staré karlovarské, která byla moc hezká, to se nám nepodařilo. Tady máme ty aktivity podobné, snažíme se udržovat a rozšiřovat Loděnici Sokolovskou, takže to bych řekl, že to je pozitivní. Druhá věc je tu nádherné místo tady v Sokolově a třetí věc, spolupráce s městem Sokolov je naprosto výborná, takže my jsme spokojení. Podle Jana Picky je důležitá také finanční podpora akce ze strany města. My jsme na městě diskutovali opravdu jenom velice krátce, protože chceme sem dostávat všechny takovéto akce a rozhodli jsme se, že budeme podporovat právě grantovým systémem také tento minifestival. Návštěvnost 2. ročníku byla dobrá. Lidé si na změnu prostředí zvykli. Co se týče návštěvnosti, tak my jsme velmi spokojeni, protože přestože byla předpověď počasí hrůzná, tak jako za tu sobotu dneska je to nějakých 300-400 lidí. Program Folkové loděnice je sestaven tak, aby si každý našel to své. Od ryzích tremských kapel po současnější styly. Účastní se i místní zástupci folkové scény. Pořadatelé zároveň zvou na jubilejní 10. ročník Folkové Ohře, která se bude konat v nedalekém Kinčperku. Tam jsme se rozhodli, že 10. ročník uděláme 3denní a pozvali jsme tam opravdu hvězdy typu Roberta Křesťana, Druhý trávy nebo skupiny Klíč, která vlastně má po 10 letech v této zemi koncerty a jenom na jednom festivalu vystoupí, a to právě na Folkové Ohře, ale mimo jiné tam bude třeba skupina Hoptrop, bude tam skupina Cop a další známé kapely. Festival Folková Ohře se uskuteční poslední víkend v srpnu. Z důvodu celkové rekonstrukce bude od 1. května do 31. července uzavřena pro dopravu část ulice Lesní na sídlišti Skalka. Uzavírka se týká jejího úseku od křižovatky s ulicí Lomená po křižovatku s ulicí Přátelství. Zároveň bude uzavřena i část sousední ulice Družstevní, a to v úseku od vjezdu na parkoviště naproti domu Lesní 46 po křižovatku s Lesní. V neuzavřeném úseku Lesní ulice bude po dobu trvání uzavírky zaveden obousměrný provoz. I když se obec Podhradí na Ašsku může chlubit bohatou historií, vlastní znak a vlajku ještě donedávna neměla. Dočkala se jich teprve v polovině loňského roku. Domluvili jsme se zastupitelstvu, protože jako jediná obec tady krásná má, hranice mají, až má, že jo, samo sebou starý už. A my jediní jsme byli bez znaku a ve Združení Ašská jsme byli jako úplně bez označení, tak jsme si řekli, že i my musíme přistoupit k tomu, abychom teda nějaký znak a vlajku získali. Ze 2 návrhů, které vytvořil heraldik podle historických pramenů, si obyvatelé obce ve veřejném hlasování vybrali bílou věž v modrém poli, na níž jsou vyvěšené 2 vlajky. Věž připomíná zříceninu románsko-gotického hradu, vlajky pak symbolizují 2 panské rody, které zde vládly, Neubergy a Cedvice. My jsme se domluvili s panem Kasíkem, to je ten, který ty znaky dává dohromady a připravuje nám to, protože to bude schvalovat poslanecká sněmovna, ten jejich nějaký ten výbor pro tu heraldiku, takže jsme museli požádat jeho přímo,
zaujal určitou úplatu peněžní, že jo, tak nám to dal dohromady, dal nám několik návrhů a zastupitelstvo právě schválilo tuto verzi, kterou dodnes už máme. Celý proces navrhování a schvalování nového znaku obce trval asi 10 měsíců a obecní pokladnu přišel na 20 000 korun. Dalších 15 000 korun si vyžádala samotná výroba. Vlajkou se nyní Podhradští chlubí při všech svých akcích. Znak visí v pracovně starosty a je na oficiálních dokumentech obce. I po 14. vyšlo organizátorům přehlídky historických vozidel v malebném lázeňském městě na západě Čech pěkné počasí. Hlavní františkolázeňskou třídu zaplnili automobily, motorky a různé rarity první květnový den. Celkem se představilo 84 automobilů a 26 motocyklů. Do soutěže se přihlásilo 59 vozidel. Máme to kategorie motocyklů do roku 50 a od roku 50 a u automobilů je to otevřené vozy a limuziny. Tradičně byla vyhlášena divácká anketa, která se většinou míjí s odbornou porotou. Podle porotců dávají laici přednost zdobnějším vozům. Porota naopak zkoumá a hodnotí především původnost jednotlivých veteránů. Nejstarší motocykl máme z roku 1929, je to Motosakoš a pak ještě jeden z roku 29 a je to Premiér, motocykl, který se vyráběl v SC v Premiérce. Takže to je pro nás taková rarita, bych řekl. Krásně renovovaný, v perfektním stavu. Mezi návštěvníky vzbudila oprávněný zájem motorová koloběžka. Nejmenší obsah, který tady je, ten má obsah 40 kubíků. Pán si vozí na zádech ještě náhradní motor. Je to taková motokoloběžka opravdu a patří mezi rarity. Je to pravidelný účastník, je z Německa. Nejstarší vůz měl startovní číslo 1 a přijel z Plzně. Hub Mobil z amerického Detroitu vyhrál i diváckou anketu. Všechna auta absolvovala 12-kilometrovou přehlídkovou jízdu městem. Vlastnictví veterána je krásný, ale velmi náročný koníček. Jak finančně, tak časově. A co je nejhorší? Bohužel, musíte mít vozidlo řádně uskladněné. Dneska se vykradávají garáže, já sám jsem na to mockrát doplatil, takže to je největší problém uhlídat si to, mít svoji vlastní chráněnou garáž nebo svůj vlastní chráněný objekt. Pořadatelé chtějí do budoucna připravit samostatnou soutěž pro kategorii vozidel americké provenience. Ale už dneska se nám tady ty Ameriky velké objevují, zatím to máme ohraničené tím rokem 70, ale v budoucnu možná u těch amerických vozů budeme muset vzít i mladší ročníky. Jsou to zajímavé vozy s obrovským obsahem, že ty mají obsah 5000 kubíků a podobně. Letošní přehlídka se uskutečnila za podpory města. Přítomným návštěvníkům zahrála country kapela Parťáci. Chebská radnice informuje, že na úhradu poplatku za odpady zbývá ještě měsíc. Částku 500 korun musí zaplatit každý, kdo má v Chebu trvalý pobyt nebo na území města vlastní stavbu k rekreaci. Termín splatnosti poplatku za sběr a likvidaci komunálního odpadu 31. květen sice ještě není žhavě aktuální, ale pokladna radnice zaznamenává zvýšený zájem o jeho úhradu již nyní. Pokladna se nachází v hlavní budově radnice na náměstí. Pomalu tu přibývá také zájemců, kteří volí nejnovější možnost – úhradu platební kartou. Město Sokolov vyslyšelo názory podnikatelů i veřejnosti, která se obávala pomalého vylidňování centra a připravilo kromě již tradičních akcí v rámci kulturního léta ještě 3 další k oživení starého náměstí. Ta nejbližší se uskuteční již příští týden. 15. května bude to den s BESIPem, integrovaný záchranný systém. To znamená, že se tam představí Kobra 11, známe to policejní oddělení, představí se tam také zásahová jednotka, těžkooděnci, představí se tam městská policie, nemocnice Sokolov a jak už jsem zmiňoval, představí se tam také BESIP se svým nejenom nárazovým testem, aby si lidé mohli vyzkoušet, při jaké rychlosti, jaký náraz absolvují, ale lákadlem by měla také být nebo mělo být rotační vozidlo. Při dalších akcích v červnu se představí na náměstí v Sokolově Argema, Petra Černocká, Janek Ledecký nebo hip-hop v podání kapely PSH. Zahrada Ašského muzea se proměnila o uplynulém víkendu v centrum kulturního života. Už po třetí se tu konal den pro město s příznačným podtitulem Setkání v zahradě.
Prostory zahrady i muzea zaplnily stánky s občerstvením a ručními výrobky, pro děti byly připravené atrakce k zahnání nudy nebo třeba oblíbené malování na obličej. Nechybělo hudební a divadelní vystoupení. Bude se konat vystoupení tří kapel, Christmas Brass Band, což jsou Pražáci, potom Brownies, to jsou také lidi z Prahy, a na posledním místě je Tamtam Orchestra. Pak je také k vidění módní přehlídka Evy Beránkové, což je původem Ašačka, bydlící u Plzně nebo v Plzni. To jsou takové avantgardní modely, luxusní šatstvo a streetové kráce. Dále je k vidění pohádka o pejskovi a kočičce v podání Západočeského divadla Cheb a oblíkací pohádka, kterou hrajou herci z Alterny z Damu Praha. A poslední takový bonus, který by měl ten den pro město uzavřít, je ohnivá show na Poštovním náměstí, která se jmenuje Motýly. Show uzavřela velká hořící číslice 140. Před 140 lety se totiž až jako obec s počtem obyvatel vyšším než 10 000 dočkala povýšení na město, takže závěr letošního dne pro město byl mimo jiné i předzvěstí mnohem větších oslav tohoto výročí. Ještě budou další akce, co se týče datumů, přesně v den, kdy teda opravdu to město bylo povýšeno, to byl 2. srpen 1872, takže teď 2. srpna 2012. Tady bude v Ašském muzeu vernisáž k výstavě a všechny bych tímto rád pozval. Nejbližší akcí bude Den lesa, který se bude konat na vrchu Háj a tradiční ašské letní slavnosti. Veškeré kulturní akce pořádají v Aši místní občanská sdružení, kterým město poskytuje příspěvky z grantového systému. Jen na den pro město uvolnila radnice 200 000 korun. Jeho samostatná příprava trvala občanskému sdružení Karel Ašler půl roku a velký kus práce na něm odvedli 3 lidé. Půl roku, čemuž potom neodpovídá těch pár hodin, kdy to se vlastně uskuteční, a to člověka potom zamrzí, když celou dobu je krásně a ten den zrovna úplně krásně není, protože to už ale naplánovat ani přesunout nejde. Nedílnou součástí dne pro město bylo také tradiční vyhlášení vítězů dětské výtvarné soutěže, tentokrát na téma Moje nejoblíbenější místa v Aši, a vyhlášení nejlepších amatérských fotografů, kteří se zúčastnili již 3. ašského fotomaratonu. Nejlepší obrázky i fotografie si mohli návštěvníci prohlédnout v prostorách muzea.